vítá nás totiž otevřený svět s mapou a se vším, po kterým se dá chodit. Po kterým se dá chodit, hledat města. Teď jsem byl v Midgaru, čeká nás obrovský svět a my musíme jít do městečka kam. Takže půjdeme po mapě světa a budeme hledat městečko, v kterém se máme setkat. Ale mapa je samozřejmě nebezpečné místo, kde potkáváte nepřítele a podobně. Takže musíte bojovat. Pozadí bitev se samozřejmě mění tam, kde jste. Když jste na vodě, bojujete, když tady na té hlíně, nebo co to je, jste tady. A my máme jít do městečka Calm. Což je možná tohleto městečko, nejsem si jistý. Když se tady dát měnit, jo, takhle se dají měnit pohledy a my budeme chodit asi takhle. Je tady spousta věcí, které na mapě třeba nejsou vidět a tak. Ale my zatím tady tu mapu nebudeme zkoumat a půjdeme po příběhu. Takže zajdeme tady do městečka. A vypadá to, že to město, kde jsme měli být. Jsme v Calmu. No, přesně tak. Ostatní čekají v hostinci. Pojď, Claude. Tady už se půjdu napřed. Tak díky napřed. Dobře. Já si pak si to městečko tady pořádně projdu, tady budou určitě obchody a další věci, ale jdeme se podívat, když všichni čekají v hospodě, jdeme se podívat, co se bude dít. Dobrý den. Vaši přátelé na vás čekají v druhém patře, dobře. Klaude, jdeš pozdě, no jo, to víš, promiň, zdržel jsem se na streamu. Už zase chlape, co jsem udělal? Trošku jsem se zdržel. Jo, promiňte mi to zdržení, omlouvám se. A je to tu, tak evidentně budu vyprávět teďka svůj příběh, asi nějaký souvislosti se Sephirothem a podobně, takže teď to bude hodně napínavý. Jojo, v Sephirothově hrozbě planetě. Wow, těším se.
Sephiroth před 5 lety. Takže by to bylo z toho flashbacku, co se mi zdálo. Neblahej mu. Tam tu, no jasně, tam se narodil vlastně. Já chci taky takovou damage. Wow. Evidentně Cloud byl Sephirothův velký fanoušek. Moje matka byla Jenova, zemřela při porodu. Můj otec. A Jenova byla přeci taková ta ženská s těma prsama bez hlavy, kterou jsem viděl v těch pokusech, a on ji přeci teďka unesl. Takže unesl svou matku.
Jo, Barate, to je ta bezhlavá příšera ze Shinrova velitelství. To je jeho matka, evidentně. Correct. Díky, Tifo. Budu pokračovat dál. Super, takže navštívíme svou mámu, takže vlastně uvidím, jaký to bylo před 5 lety. Vlastně teď se asi, teď v tady té vzpomínce zjišťuju, co se vlastně stalo, proč nenávidím Sephirota a proč Sephirot ukradl Genovu, svoji matku evidentně. OK, vyfot nás. Proč ne? Tebe fotit nebudu. Tady projdu. Ten brácha je pěkně otravný. Hele, truhla. Hele, já se tam nemůžu. Tady nic asi. Hej, počkej, tady je lednička. Tak je můj dům, měl bych najít svou mámu. Tohle asi není můj dům, že? Aha, já jsem ve vzpomínkách právě navštívil asi dům Tiff a teď nevím, jestli mám zalhat nebo nemám. Já řeknu, že ne, že jsem v jejím době nebyl. Já vlastně teďka hraju vzpomínku, kterou evidentně ovlivňuju do příběhu. Já ji zalžu, že ne, že jsem nebyl. Aha. Takže to nepůjde tak lehce. Dobře, psi nám barvu, byl jsem v tvém domě. Myslel jsem, že tam budeš. Dobrá výmluva.
OK, Klaude, byl jsi v mém pokoji? Přiznám to, že ano, byl. Hrál jsem na piano. Jestli si vybavuju dobře, tak tady, když zahrajete na to piano nějakou dobrou, správnou skladbu, tak můžete možná něco dostat. Hrál jsem na piano trošku. Víš, neznám z noty. Mrknem se. No, já bych měl hlavně najít dům svých rodičů, teda jako, tak to bude tohle? Jo, to poznávám. Aha, můj dům nemá s tím nic společného, co se před lety stalo. Počkat, chci to slyšet. A je. Takže jsem za nakonec svou mámou asi setkal teda. OK, řeknu, že dobře. Přece jenom stávají se z nás přátelé, už nejsem takový studený čumák. Takže Klaut už je taky sám. A to, že je mu teďka vlastně 21 a tohle je před 5 lety, když mu bylo 16. Tohle jsem viděl v jednom z těch flashbacků. Tady to, jak leží na té posteli a ona mi říká, že jsem vyrost. Jo, to jsem zažil v tom flashbacku. Jo, starší dívku, takovou, která se mě postará. Ano, máme jim dost. Meju se pravidelně, je mi dobře, společnost se o mě stará dobře. Tak, tohle nikdo vědět nemusel, že neumím vařit.
Tady si nespomínám, že jsem tu byl. Šneda přišla zabít ty stvůry. A typu, že jo? Ty jsi kdo? Zangan. Cestuješ po světě a učíš děti bojová umění, jo? Tak odsaď ta Tifa umí to kung fu a to karate. A proto bojuje a má vlastně rukavice, kožiny a takhle. Když schání pro ní vybavení, tak jo, takže tady ta postava tu Tifu učila karate, kung fu a různé věci. Odsaď se to naučila, když byla malá? Říkáte Tifa? Bude mocná bojovnice, no to určitě je. Aha. Tak jdeme za Sephirothem, který se tady někde nahoře ubytoval, typu. A tady je. A truhla, je tam něco? Počkej. Nic. Na co se díváš? Na krajinu, mám pocit, že to tu znám. Vlastně teďka žiju tu událost, že se to pokazilo, že se něco mezi náma, že se něco stalo, něco zásadního. Chybí jedna postava. Možná protože to nebude spát, jo, co já vím. Časně ráno vyrážíme, měl bych jít spát, jo. Dobře, jdu. Budeme mít průvodce, jo, přes hory. Slyšel jsem, že je mladá, snad na ní bude spoleh. To mě fakt zajímalo. OK, mám dojem, že se k tomu flashbacku fakt vracíme, protože právě přibyla malá Tifa a tohle je otec Tify a my jsme viděli vlastně v tom flashbacku úplně na začátku, v tom reaktoru, v tom prvním, když jsem měl nějakou tu divnou vizi, že mi něco říkalo, tohle není jenom reaktor. A pak jsem měl u toho druhého reaktoru, nebo u toho prvního, teďka nevím, druhou vizi, kdy ten Sephirothův meč byl zabodlej v otci tý Tify, když byla takhle malá, měla sobě tohle oblečení a ona zařvala, že nenávidí Shinru Sephirotha, vzala ten meč a běžela někam a pak se mi ta vzpomínka přerušila. A teď je tady její táta, ona, já, Sephiroth. Před chvílí jsem vlastně zažil s mojí mámou to, co jsem viděl v tom flashbacku. To je, teď už jsou to evidentně, aspoň něco z toho byl evidentně flashback. Něco možná budoucnost, to já fakt teďka nevím. Něco se tam nahoře musí stát, že se Sephiroth zabije, nebo to budu možná já? Wow. Dva soldiery sebou. A tady se zdá Sephiroth ještě normální.
on bude chtít tu fotku, že jo? Sýr, čís, Cake Factory. Až to vyvolám, tak vám pošlu kopie, jo? Super. Tady to začíná být horší za mnou. Ulala. Jo, zní to krutě, ale máš pravou sefirota. A vypadá to, že to tady plný příšer. Takový krutej blesk. To si děláš srandu, wow. Chci mít takovýhle kouzla úžasný. Záhadně zbarvená jeskyně, co to je? Musí být mako energie, tato hra ji doslova překypuje, proto to byl postaven mako reaktor. Jasný, teď to dává smysl. Doprčis. Hustý. Ty krásu, tohle si taky umět. Tudy se dodal. Do prčic. Evidentně je tu plný příšer. Já taky nekouzla na třetím levelu, či taky. Mako fontána, je to zázrak přírody, jo. Pokud by reaktor pokračoval ve vysávání energie, tak vyschne i tahle fontána.
takže materie vlastně vzniká díky, když zhoustne mako energie a mako energie vlastně je v jádru celé planety a Shindra tu mako energii vysává ven a tím pádem vlastně umírá planeta. To je čím dál zamotanější ten příběh. Materie v přirozeném stavu. Tady v sobě drží moudrost a znalost prastarých. No ale Aeris je prastará, neboli Cetra, má materii, která jí nefunguje. Aha, takže když my použijeme materii, tak vlastně se propojíme s planetou, a ta planeta, ten vnitřek, vyvolá kouzlo, teda aspoň se to říká, ty jo. Takže Hojo mezi tím dělal ten výzkum čím dál víc a víc a před 5 rokama CCA byl neskušený a byl přidělený, aby se postaral o práci velkého vědce. Ale evidentně teďka už je z něj docela genius. Už tomu hodně rozumí. Byl chodící sbírka komplexů. Mako Fontana, tak odtud se berou znalosti prastarých. No, hodně to teďka vysvětluje pár věcí v příběhu, hodně věcí, ale mě by zajímalo, co se stalo v tom reaktoru. V tom reaktoru se něco muselo stát, něco šíleného. Čím dál zamotanější. Já chci vidět, co se tam stane. Šup. Jak se typa zlobí. Kruci. Jak je vák. Tak jsem v třetím reaktoru zatím, 2 jsem nechal vyhodit, tohle je zpátky v mém rodném městě. Můžu vidět dovnitř? Nemůžu. Hele, Genova.
Nevím, proč se to zvolilo. Co chápeš? Profesor Gast? Co tam vyrábějí? Aha, takže tady kondenzují mrazí mako energie, ale to evidentně nefunguje správně. Dobře. Víte, co se děje s mako energií, kdy se stále zahušťuje? No to nevím. Směrní materie. No. Správně. Tady za běžných okolností, ale určitě tam hrozilo něco jiného. Podívej se sám. Dobře. Já bych se rád podíval, ale nějak mi to tam nechce. Podívej se okýnkem. A. Oni tam klonujou lidi. Oni tam klonují lidi, teď Hojo to říkal, že musí naklonovat. Že musí naklonovat ty prastary, aby byla větší šance na experimenty. A tady se to před 5 lety pokoušel dělat. Běžní členové Soldier jsou lidé, kteří byli vystaveni maku, jasně. Liší se od ostatních, ale jsou to pořád lidé. Dobře. Takže tady nějaký super vojáky se tady snaží dělat. Takže jsou to mako energií zmutované živé organismy. Aha. Jo, takže normálně klonujou tady. A snaží se s tím mako energie vyrobit nějaký super vojáky, evidentně. Který by mohli ovládat. Dopatí, co se mu děje? Jsem. Oh, takže Sephiroth byl možná vytvořený, nenarodil se, ale byl vytvořený jako tyhle ty, co jsou tady. A teď mu asi hrábne. Takhle vznikají největší záporáci světa. Hrábne jim z pravdy.
uložit hru a odpočinout si, pokračovat. Odpočineme si. Tak. Jsme se vyspali a pokračujeme příběhu. Ty fata tady na mě vypálila. Vrátili jsme se do Nibelheimu. Sephiroth se uchyl do hostince a ani se nepokusil se mnou mluvit. Asi začal strašně přemýšlet a začal asi v hlavě mu to začalo hodně vřít. A pak z ničeho nic prostě zmizel, že? Fíha. Šindrovo sídlo. Utíkej. A tady ještě otec jí žije a všechno. Ty jo. Když si nevíte rady, tak si můžete zmáčknout, kde jste. Ona to ukáže východy. Kde ten Sephiroth je? Tak asi do patra nahoru? Ha. Určitě jsi ho viděl vstoupit dovnitř, jo. To vypadá tajní, jasně tajní dveře. Oh, ty lepky tady. Taky vypadá, že tady někoho mučili. Nějaký dveře. A Sephiroth pátrá po svým minulosti evidentně. Patrně mrtvý organismus nalezený ve 2000 let staré geologické vrstvě. Profesor Gazdo pojmenoval Genova. Aha! Takže našli něco... a pojmenovali to Genova. Rok X, měsíc X, den X, potvrzeno Genova je prastará. Projekt Genova schválen, makoreaktor 1 schválen k použití. Takže oni dělali pokusy s něčím, co našli na planetě, v nějaký vrstvě, někde v zemi prostě, našli, pojmenovali to Genova a začali na tom dělat pokusy.
vedení v téhle knihovně, v tom Schindlerově díle, pátrá po tom, kdo nebo co vůbec je. Že matka, co mu řekli, se jmenovala Genova. Projekt je taky Genova. A může to být jen náhoda? Se teda nemyslím. Nechat být, je tady něco, na co bych měl přijít? Tak asi mám odejít. Trezor. Sephiroth vypadal divně. On odešel? Nebo je dole stále? Zrádce? Tak evidentně mu začíná hrabat. Aha, takže tahle planeta patřila původně Cetře, neboli prastarým. Cetra byla kočovná rasa, migrovali, nejprve se usadili a pak zase odešli. Takže evidentně z vesmíru sem přijela nějaká rasa na tuhle planetu, usadili se tady a pak odsaď odešli. A oni putovali, aby našli svoji zaslíbenou zemi a v ní absolutní štěstí. Ti, kterým se cestování nelíbilo, přestali migrovat, postavili si úkryty a zvolili jednoduchý způsob života. Sebrali to, co Cetra s planetou vytvořili a na oplátku neudělali vůbec nic. To jsou tví předchci. No do prčic.
že ty prastarý se obětovali, aby zachránili planetu a potom klasický normální jakoby lidi předci mě, jakoby Clouda, protože Sephiroth evidentně vznikl z Genovy, protože taky prastarý, tak jsme dál pokračovali na této planetě, žili a rozmnožovali se. A pak ten Ghast našel pozůstatky té Cetry, pojmenoval to Genova a vznikl z toho Sephiroth, prastarej. A o nich jsou tady ty záznamy v té knihovně, ty jo. Že to má společného s tebou, no on bude projekt, on bude vypěstovaný experiment nejspíš. Ne, on je Cloud trošku natvrdle evidentně. Prastará jménem Genova byla nalezená ve 2000 let staré geologické vrstvě. Projekt Genova. Jo, tak jsem si to myslel dobře. Projekt Genova měl vytvářet lidi se schopnostmi prastarých, nebo Cetry. Já jsem výsledek, takže on je experiment a není člověk. A proto teďka unesl tu Genovu, protože je vlastně jeho matka. Protože on je z ní. Ok, a teďka běží zpátky do toho makoreaktoru, že jo? A tam se to nejspíš stane. Tam se teďka nejspíš stane ten flashback, co jsem měl. Nebo taky možná ne. A do prčic. Všichni mrtví. Ty kráso, je mu fakt hráblo. Je to ono, je to ono, to je to, co se mi zdálo v tom flashbacku, když jsem přišel do toho reaktoru. Ale proč jsem si na to nespomínal?
Jsi měl výpadek paměti nebo co? A tady vznikla i nenávist. A tady vznikl největší záporák všech dob, tyjo. Sephiroth. Takže i táta je mrtvý, evidentně. Takže proto on nechtěl mluvit o té svý mámě, on ji nejspíš Sephiroth zabil, proto tam ukončil, že o tom nechce mluvit. Nejspíš. Protože řekl, že pak byla v pořádku a pak z ničeho nic umřela? Nebo ne?
Jak konec příběhu? Jo, barete, jako to je celý nic víc? Jo, takže tam si nespomíná. Tak jo, měl tam tu ztrátu paměti a teď si to pomalinko všechno vybavuje. Proto má ty flashbacky v hlavě, proto mu v hlavě něco mluví a on neví, co to je. Nebo někdo k němu mluví. Nebo to mluví sám se sebou. Do prčic. A co to má společného s Iris, která je taky prastará? To je jako originální z prastará a Sephiroth byl jenom produkt vytvořený a ona je jakoby od svý mámy jako opravdu prastará. Poslední ze svý rasy. Jo, to je pravda, vyzval jsem mu a žiju, proč tě nezabil? To je taky zajímavý. Tyfa taky žije, no. Jo, spousta věcí nedává smysl, no to se to teda narovnalo. Mám v hlavě teďka pěkný guláš. No a Genova, ta byla v Shinobi vydatelství. Ano, a Hojo na ní dělal pokusy a chtěl tebe a tady Reda dát dohromady. A vykouzlit asi novej, jako rozmnožit vaši rasu. Jo, barete, nic to nedává smysl, fajn, to jsi to teda narovnal. Barete aspoň umí odlehčit. Myšlení chává se nás, to seš hodnej, no, ty jsi taková horká hlava trošku, barete. Práme odsuď. Počkat. Ještě ne. Barete, já máš pravdu, ale ještě vydrž. Barete má pravdu, no. My se zase pohádáme s Baretem, ach jo, my se prostě hádáme furt. Fajn, to stačilo. Zlé to bylo, když tě Sephiroth zranil? No, to je dobrá otázka, protože on tě vzal tu svůj katanu přes celý břicho. Prastaří Setra, Genova, Sephiroth a já. Ano, Iris, přesně tak. Vy jste jediný střípky k těm cestovatelům z vesmíru, co tady evidentně jednoho dne přistály a část z nich odletěla. A ty seš ta, co tady zůstala. Evidentně tvoje matka a před ní ještě někdo. To byl kouzelný příběh. Já jsem to byl úplně na nervy, já jsem ani nedejchal pomalu. A on řekl, to byl kouzelný příběh.
Dostal jsem PHS, super. A PHS dělá, že můžu měnit členy party, jak budu chtít na mapě světa, super. Tak jo, mezi mě odsud. Ale než půjdeme, tak já si tady pořádně projdu město a ponakupu pár věcí teda jako. Tamhle Midgar, odsud jsme přišli, tady jsme byli teďka a já půjdu sem hledat vlastně to, odkud pochází ten Red. Ten Red 13 zkusím najít. A během toho, co půjdu po mapě, samozřejmě budou mě napadat různý příšery, které tady žijou. A jestli mě tady trošku budem řezat, než tam dojdu. Hele, tamhle to je zloděj. Ta postava je zloděj. A když on se k vám přilítne, něco vám ukradne. Hele, co mi ukradne? Nic mi neukrad? Dobrý, protože to jsou zloději a když vám, a oni vám s tím můžou zdrhnout, že vám vykradou inventář a vy utečou. Takže vy musíte zabít zavčas, aby vám nic neunesli. A už zdrhá. Ale já mám takový dojem, že mi nic neukrad, takže je to v klidu. Takže kdyby vám něco vzal z baťohu, tak ho okamžitě musíte zabít. Tak, tamhle v dáli bude další nějaký město, takže tam musím jít. Teďka by člověk v podstatě v klidu mohl si tady už dělat, co by chtěl. Teď už jakoby tady můžete po té mapě chodit, bloudit, brouzdat a všechno. Ale tamhle nějaký město nebo farma nebo co to je. Ten Red. By mě zajímalo, kde ten Red má svůj domov, takže teďka budem zkoumat. Aha, tudy projít po mapě světa nejde, takže budeme muset tamhle do té vesničky a uvidíme. Oh, takový gangstři na motorkách. Oh, smyk. Nějaký kryty, šupnu to tam. Aeris nemám od damage, od poškození, ale od healu, takže v klidu. Když tam motor se nějak vydrží. Dobrý. To si můžete dát jako vyzvání telefonu. Tak, já půjdu tamhle. Půjdu tamhle na farmu. On to vypadá jako farma, protože vypadá to, že zatím dál nemůžu. Tamhle ten Midgar a jedno město. A tady, jo, hele, tamhle bych mohl pokračovat, ale mám takový dojem, že mám takový dojem, že tam nebudu moc doprčit vzadu nás, případně zezadu. Mám takový dojem, že tam neprojdu, protože tam v té vodě, nebo co to je, lítá fakt dost divnej drak nebo hád, nebo co to je. Naberu nějaký prachy. No, tamhle je nějaký průchod, ale tady evidentně něco jezdí. Ale tamhle to není určitě místo, kde ten Red je. No, já to teda zkusím, ať je sranda jako. Je to tady.
tamhle to jezdí, nějak tomu se snaží zdrhnout a proběhnout, až to bude co nejdál. No, to asi nestíhám. To asi nestíhám. Z tohle tak maximálně zdrhnout. Ika! To byl blbý nápad sem chodit. Já jsem si říkal, že mám jít na tu farmu. Ika, to je kráso, tak to ne jako. To byl blbej nápad sem chodit. OK, zdrhej. Aeris, zdrháme. Uteč. Neumři mi, zdrhej. Uteč. Ne, nech mě. Zdrhej. Z tohohle souboje nejde utéct, cože? Z toho fakt nejde utéct? No, evidentně jsem tady umřel. No way. Tady není, nemám šanci. No, tak aspoň si jdem jednou buchu. Palcem. To máš ty potvora za 22. Tady se asi nedá utíct. Tak, vím, že tam už jako chodit nemám. Takže jdeme sem, to je jediné město, které tady vidím. Třeba to nějak vyřešíme. Tam jsou nějaké stopy na zemi. Hele, tady je farma těch. Že jako se jmenují čočobové, nebo pochobové, nebo nějak tak, že bych přes, na nich měl přesprintovat tu vodu. Ahoj. Plánujete cestu přes močál? Ano, prosím, rádi bychom. Ano. Tak to bude bezpečnější, když si chytnete čokoba. No, to bude. Že by přes močál rychle prosvištíte. Ha, to je ten fígl. To je asi jediná možnost, jak se vyhnout midgarským zlomům. Takže ty monstra se jmenují zlomové, jo. Midgarský zlom. To je příšerný. 30 strop vysoký had. Ano, už jsme viděli. 30 strop podle mě má hodně víc. Jako, ano, je opravdu příšerný. Vycítí jakýkoliv pohyb v močálu. A pak bum, zautočí. Ano. Před chvílí jsem si to prožil. Aby se tomu předešli, stažíte si chod. Čokoba. Dobře. Dobře, díky. My ho zkusíme najít. A tam jsou stáje. Víš, kam to běžím. Čau. Kde seš? No, hele, kde je tohle? Neutíkej. Vítejte. Děkuji. Aha, to bylo všechno, dobře. Ano, chci, potřebuji namočal. Jednou beru.
máš smůlu, tady, kámo. Starý kámo. Aha. No a co mám dělat, jako? Měl bych se mohl chytit, takže já budu chytat někde velký přerostlý slepice. Super. Ano, prosím, chci vidět, jak se chytají. Dobře, nejdřív kde jsou. Viděl jsi venku jejich stopy? Jo, viděl. Divocí kokobové se objevují v těchto oblastech. Dobře, to je dobrý vědět. Ale pokud nemáš vábničku, tak k tobě nepřijdou. Jsou od přírody velice plaší. No tak bude sranda s tím chytáním. Vábnička. Vábnička chobuje materie, která láká. Aha, ale tu materii já nemám. Pokud ji použiješ, přijdou k tobě, ale bez ní se neobjeví. No, to je úžasný. Máš nějakou na prodej? Chceš vidět, jak se chytají? Chci. Divoký Ježiš, jak to vyslovat? Budem říkat chokobo. Ne, čokobo. Se vždy objeví s nějakou příšerou, dobře. A nemůžeš ho chytit, dokud tam ta příšera bude. Takže utočit jenom na příšery a dávat si bacha, kam mířím, dobře? Takže nejdřív zabít, pak chytit čokoba, jo. A dál? Utečou i kvůli nejmenší maličkosti. Jasně, takže nezasáhnout, netrefit. Ale když jí dám zeleninu, zaměří se a neutečou. Aha, takže já jí budu házet nějakou zeleninu? A ještě musím mít nějakou materii, abych je mohl chytat. Co ještě? Hlavně ho nemám naštvat. Normálně je klidný, ale pokud se naštve, tak mě zraní. O, a pamatuj, když se sedneš, tak hned uteče. OK. To stačí, děkuju. Promluvíme si obchodně, no jasně. Prodáš mi vábničku za 2000? To ani nemám! No, chci? Děkuju, nemáš za co? Hej, nemáš dost. Dobře, no, nemám dost, tak... Co s tím mám jako dělat? Tak... Já tady odejdu z farmy a... Trošku tady, teďka tady trošku zabuju a vydělám. Hele, pojďme na pláž. Na pláži by to mohla být sranda. Možná. Na pláži by to mohla být sranda. A, jsem chytil nějaký monstra. Rozlícené kování. Cože? Potřebuje vydělat nějaký prachy zabíjením. O, oh, super, koupil mi do ní. Jo, a má limit. Do prčic, já ten limit nepoužiju. Takže se nehýlnu. Zpátky. Jsem předtím s těma kuřatama tady zkoušel nějakou interakci, ale co mi to nefungovalo. Vypadá to, že se chtějí povídat. Ahoj, už jsem tady, šéfiku. Beru no, co mi zbývá. A nebolelo by tě, kdyby si koupil trošku zeleniny. Jasně. Doba, za kterou čokobo sní, závisí na druhu zeleniny, kterou ho krmíš. Jasně. Takže mi nabídneš tu nejdražší, že? O, 15, to si děláš srandu. Vemu tady dvě a budu doufat, že je chytím, jako. A 15 fakt nemám. Tak já půjdem chytat čokoby, no není to pecka.
Co vy kuřata tady divní? A? Vark? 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 Vark. Získaná materie. Čokomok. Uje. Získal jsem materii. Takže kde jsou tady někde stopy? Tady jsou stopy. Tak a tady budu muset najít toho čokoba. Tady potřeba najít nepřátelé a doufat, že s nima přiběhne. A je tam! Ahoj! Dobře, předmět. Bláznivý tabák. Už to zdrhlo! Proč to zdrhlo? To prčic. No, zdrhl mi pěkně. Co se dá dělat? Musíme být rychlejší. To bude sranda to chytání jako. To bude fakt sranda to chytat. Musíme být rychlej a rychle jim to hodit. No, to se mi trošku nepovedlo. Já jsem si kouknu na ty předměty. Jak se to jmenuje? Srovnat. Jestli jsem použil to správný vůbec. Zelenina tantal. Jo, zelenina tantal, to potřebuju. Tak znova. Zeleninu tantal rychle hodit. Je tam kuře? Je tam kuře, super. Předmět, zelenina tantal. Do prčic. Už to dojedlo. Rychle, rychle. Rychle, rychle. Oh, chytil. Dobrý. Hehe. OK. A teď nějak utíct, až bude nějak rozumně ode mě. Až bude nějak pryč ode mě. Tak a zdrháme. Jo, jsem tam. Oh. Oh, to je ten had.
Jo, to souhlasí, ten separat je fakt drsný. Okay, tak jsem v nějakých... Co to je? OK, já vyvolám. Vyvolám svý... Ne, ještě ne. Počkám si. Vyvolám svýho... svý první vyvolávací kouzlo, který jsem dostal. Ani se proskoumat. Ha. Zdroj mysli, jo. Nevím, co to je, ale díky. Kam to vede? Oh, a já poprvé vyvolávalo můj první vyvolaný démon, nevím jak to říct. Mé první vyvolávací kouzlo. Je to tu. Můj první summon. O, brutální. Můj první vyvolaný summon. Oh yeah. Hej, co to tu je? Ether, super, a... získán stan, skvělý. Se vždycky hodí. Tohle jeskyní bych se mohl dostat do nějakého dalšího, do nějakého města. Hledám město toho pokusu, pokusního vzorku Rex 13. Toho takového, ty, já nevím, psolova nebo lvapsa, cože? To prostě vypadá něco mezi lvem a psem. On řekl, že s náma bude, dokud nedojdem k němu domů. A já typuju, že to by měla být má další zastávka. Protože v té části mapy, kde jsem byl, to nikam jinam nešlo. Tady už koukám, používají blesky a podobné věci úrovně 2, ty monstra. No, je tu víc fightů, ale aspoň trošku poexpím. Mu asi moc neudělá. Dej kryt a ukončíme to. Nechci používat limit. Tak bych byl nerad zabitej, ovšem na druhou stranu. Pojď. Ještě ne. Dobře, já ten limit... Ne, nepoužiju ten limit. Vydržím s tím limitem. Dobrý. Dělám peníze, aniž bych chtěl, půlka. No, jestli dá víc z dalšího patra. Oh, materie! Dlouhý dosah. Wow, hustý.
Ty fialové materie jsou pomocní materie, červený jsou vyvolávací. A tak. Pojď, barete, sundej na jednu. O, má trošku tuší kořínek, než se čekalo. Co je krásu, to mi nadal. No, ještě, že to umřelo. Tady magie, léčba, trošku se pohýlovat. Tak, tady na té straně mám asi vybraný všechno a budeme pokračovat dál v těch jeskyních. Vám, že už tady moc soubojů nebude. Každého toho souboje získávám peníze, různý předměty a ještě takový body, který mi nabíjejí má kouzla, která mám zrovna na sobě. A ty kouzla potřebuji, ty matérie, ale já z kouzla potřebuji vylepšovat. Takže se vylepšují pouze soubojema. Takže mám pak LED číslo 2, 3, 4, což má větší dosah, větší efekt a tak dále a tak dále. Plus samozřejmě vylepšuju další materie, co mám nasazený. Au, Trux, co tady dělaj? Víte, kdo jsem? Patříš Trux, že? Správně, to nám ušetřilo čas. Turx, jak těžký vysvětlit, co jsem pochopil, Turx nabírají lidi, kteří by se mohli stát soldierama. Unášejí lidi, no, tak se to dá říct taky. Ošklivě řečeno, dá se to tak říct, no. Elena. No, to my máme stejný úkol, takže pro chvíli budeme kamarádi. Aha, takže nebudeme kamarádi. Aha, jo, vy se vám pletem do cesty, pardon. A je tu Itseng, OK. Thank you.
Takže mi právě prozradila, kam půjdu. Půjdu do Junonského přístavu. No zdá se, že to nechápeš. Jo, ona mi prozradila úplně všechno. Teď jí to došlo, že? Jasně. Rozkaz, šéfe. Ano, pane. No a co my budeme dělat? Nuže. No. Pře, by na sebe dával pozor, když jí chtěl. No, přesně, zvláštní, že to říkáš ty. Pači, co to mělo znamenat? Přišel. Oh, další souboj. Oh, vás tam je. OK, kuře na vás. Měl, že něco uděláte. První summon, co získám, a ona to musí být rozuhřená slepice. To je neuvěřitelný. O, krásný káčko. Na to, že je to healer. Elixír. Počít, jak se jde nahoru. To a tady je to úplně plný mako energie. Koukám. Tyhle jeskyně. Dostal jsem se ven. Tamhle nějaký město. Co tady? Dopočít. Bych ty Aeris už potřeboval dát lepší vybavení. Ne, Barretovi bych potřeboval koupit lepší vybavení. Zrovni všechny najednou, pojď. Tady dorazíme. Dobrý. Tak, tamhle jedno město. Kde? Tamhle. Tam je jedno město.
Tamhle bude asi někde druhý město. A tady bude někde třetí město. Evidentně. Podle mapy. Tamhle to město jsem viděl úplně poprvé, když jsem vyšel z těch močálů, takže do něj půjdem. A zjistíme, co se v tom městě děje, co a jak a proč.